Hodnotil jsem ho celkem kladně, i když jsem ho prohrál, ale myslím si, že tam byli, že se dalo to hrát líp, ten zápas. Byly tam důležitý balony, big pointy, který jsem prostě neproměňoval. Za stavu třeba 30-30, se nebo schody, prostě on to vždycky zahrál líp. Kdybyste to mohl vzít set po setu, tak jak byste je probral? První set rozhodlo hned první break, tam zbytečně jsem si dal pár balónů vedle, pak se to začalo vést, začal hrát víc a víc agresivnější a už byl prostě v pohodě, už to nekazila a dostal se do takového stavu prostě vítězního. V čem byl v konečném součtu soupeř lepší? Vyhrával důležitý balony, prostě to tam nenahrál, nebo to prostě nějak prostě to zahrál dobře a nenechal mě tam prostě mi to nějak aktivně zahrát. Je něco, co by vás na vašem výkonu mrzelo? Myslím si ty big pointy, že jsem to zahrál moc jakoby na jistotu, že jsem tam mohl zariskovat, nebo prostě něco zahrát trošku líp, nebo do kurtu a tolik neriskovat nějaký balony. Na turnaji končíte po prvním kole kvalifikace. Jaké budou vaše další plány? Teďka nějaký český turné, tam jsou nějaký Ačka, pak prostě tam mám nějaký futury další, Pardubice a uvidí se, co bude dál, ještě to, ještě podle toho, jaká bude forma.